Dobrý den, dámy a pánové. Vítejte u našeho Facebook livestreamu. Zastupujeme společnost Červa, to jste viděli na začátku, dám si to sem, aby to bylo vidět. Moje jméno je Petr Majdl, jsem produktovým manažerem společnosti, mám na starost vývoj nových produktů, mám na starost vaši zpětnou vazbu, když se vám něco nelíbí, takže to je Červa, ale teď se pojďte podívat, co Červa dělá, to je taky důležité, abyste věděli, na co vůbec máte koukat. Takže teď vezmu kameramana, vezmu ho tady na procházku, tady za mnou vidíte, vyrábíme spousty typů rukavic, různých modelů, ať jsou růžový, nebo jsou žlutý, nebo jsou zelený, prostě všechno, co tady vidíte, tak to jsou naše produkty. Potom, když to otočíme na druhou stranu, hned tady takhle z pohledu vašeho doleva, tak tam vidíte pracovní oděvy. Takže děláme rukavice, děláme pracovní oděvy, teď utečeme o kousíček dál, začneme tady u volnočasové obuvy, budeme pokračovat přes profesionální pracovní obuv až po bezpečnostní obuv. Musím si tady tahat sebou ten mikrofon, ale myslím si, že to zvládnete. Děláme i holiny, děláme i ty velké holiny, takže kdyby nás poslouchali rybáři, tak máme i ty velké holiny takhle pod prsa. Prsačky. Takže máme i ty výstražné oděvy, pak máme i tady oděvy pro pracovníky s masem, aby mohli naši řezníci připravit to nejlepší masíčko. A pak tady úplně, řekněme, ke konci už se dostáváme k nějakým specialitám. Specialita jsou takovýhle krásné kombinézy, které se používají potom na práci s chemickými látkama nebo i s plynama, s něčím, co je hodně složitý. Tak dneska to máme takovou roadshow, takže pak ještě vyrábíme ochranu zraku, vyrábíme spousty typů brejliček, vyrábíme spoustu typů zorníků, vyrábíme svářické kukly. Teď vás tady obejdu. Jelikož je to kompletní ochrana hlavy, tak máme ochranu proti pádu, postroje, když lezete do výšek, potom je to ochrana sluchu. Přes ochranu sluchu se dostaneme k ochranu dýchacích orgánů, ať už je to nejjednodušší, co se týká respirátoru, nebo polomasky, nebo celoobličové masky. Potom je to přes kšiltovky s plastovou výstuhou, až po ochranné přilby, průmyslové přilby. A zase se dostaneme zpátky a zpátky se dostaneme přes nějaké doplňky, až po zase to krásné pracovní oblečení, který je úplně fantasticky vidět. Potom je tady náš kolega, toho obdivuju každý den, protože ten má takovou výdrž. Každý den tady prostě je připravený sloužit na recepci a každý den tady je, usmívá se. Má furt brýle, takže se asi stydí, nechce být natáčený. Ale takže to máte showroom, ten showroom je obrovský, ten náš livestream, o čem to je. Každých 14 dní se snažíme vám, našim posluchačům, vy, co nás sledujete pravidelně, tak to víte, ale vy, co nás nesledujete pravidelně a chcete nás začít sledovat, tak abyste věděli proč. Každých 14 dní vám představíme téma, na který se zaměříme, představíme vám, jaký jsou rizika při práci, na co si máte dát pozor a potom na to navážeme vždycky tím, že buď to vás ještě edukujeme, jaký jsou na to evropské normy, které dělají určitý limity, třeba u hluku 85 decibel, co je nad, musíte používat nějaké ochranné prostředky, tak vám potom hned na to ukážeme ochranné prostředky. V tomto případě tady mám třeba připravené rukavice, takže když pracujete rukama, ne hlavou, tak potřebujete rukavičky a tady právě vidíte různý typy těch rukavic. Co se týká nějaký periodiky, každých 14 dní, to znamená každých 14 dní ve čtvrtek většinou ve 3 hodiny, dneska to bylo ve 3:10, ale to se stane, když máte třeba špatný signál, nebo tady letí velký Airbus, my jsme hned u letiště, tady občas ruší signál. Takže to je o tom. Takže vždycky si to téma zvolíme a ukážeme vám, rizika jsem říkal, normy, a teď to řešení. Takže řešení přesně na jakou práci je to dané řešení. Vy se můžete v průběhu celého livestreamu se můžete ptát, napsat vždycky dotaz, pokud ho nezodpovíme hned, protože to třeba nestihneme vidět, tak zodpovíme potom elektronicky nebo vám zavoláme, ale vždycky ta komunikace takhle funguje, takže když budete chtít něco vědět, pošlete nám dotaz, my se vám budeme snažit erodovaně a edukovaně, jak si odpovědět. Když to nebudeme vědět, tak se to doučíme a odpovíme nám, abyste vždycky dostali pravdu a dostali jste dobrý doporučení. Takže to byl úvod livestreamu, proč to děláme, viděli jste, co vyrábíme, o čem je ta firma. A minule, vy, co nás sledujete, tak minule jsme se zaobírali rukavicema. Spousty rukavic. Říkal jsem vám, proč máme rukavice s těmahle puntíkama, proč máme rukavice růžový, proč máme rukavice z kůže.
proč máme rukavice tady s tím krásným modrým nitrilovým povrstvením. Takže vysvětlili jsme si různý rozdíly mezi rukavicema a vždycky je to o tom, to, co jdete dělat, tak byste si měli zjistit, s čím budete pracovat, jak dlouho, ať je to chemická látka. A následně na to si prošli všechny návody k použití, bezpečnostní listy chemických látek a potom si vzali ty správné rukavičky, aby nedošlo k nějakému úrazu. Minulé jsem vám slíbil jednu krásnou věc a to je to, jak se rukavice vyrábí. Že vám ukážu, jak se rukavice vyrábí. No, nemáme tu výrobu, přiznávám, nemáme ji tady, máme tu jenom velký sklad, ale můžu vám to zprostředkovat pomocí obrázků. Byl jsem ve výrobách v dubnu na 10 dní a snažil jsem se vám přiblížit těma obrázkama přesně to, co tam probíhá a budu vám se k tomu snažit říkat svůj komentář. Pojďme se na to podívat. Rukavička, abyste viděli, tak to je finální produkt. Rukavička, která je protiřezná, má na sobě PU povrstvení, který zajišťuje zase perfektní grip při práci a poměrně dobrou odolnost vůči oděru a velmi dobrou odolnost vůči řezu. Takže tady to je finální produkt, ať si pojďme podívat, jak ten finální produkt vzniká. Jsem si to pro vás tady takhle vytisknu, jak na nádherný prezentaci. Takže na každém začátku vždycky musí být příprava toho základního materiálu. V tomhletom případě základní materiál jsou nitě. Vidíte tu modrou špulku? Modrá špulka v tomhletom případě reprezentuje protiřezné vlákno. To je ta modrá špulka. Z té modré špulky to takhle vyleze nahoru. A tady, možná to na té kameře nebude vidět, ale tady uprostřed je zase ta modrá barva a kolem se omotává vlastně směsí bavlny a polyesteru. Ve finále se to namotává na tuhle velkou špulku tady nahoře a to je ten základní materiál, který je potřeba pro výrobu rukavic protiřezných. Takže pojďme na tu druhou část. V druhé části je tam šicí stroj, ne šicí stroj, který má vaše babička na půdě nebo na chatě, ale je to šicí stroj, který funguje absolutně automaticky. Tady z druhé strany, za tím šicím strojem, si představte tu špulku. Vlastně tady je vidět ta špulka. Takže z té špulky se tady nahoru takhle obmotávají ty jednotlivé nitě. Ty nitě jdou do toho šicího stroje a ten takhle kmitá. A tady do košíčku vám po 4,5 minutách vyplivne jednu rukavici. Takže to je řekněme, ta první úplně vytvoření té rukavice a vytvoření samozřejmě rukavice v určité velikosti. Takže ten stroj je naprogramovaný, aby plival jenom 9 nebo 8, podle toho, co mu řeknete. Když už vám vyplivne tu rukavici, tak ta daná rukavice, to vám ukážu spíš na tom produktu, ta daná rukavice na sobě nemá žádný povrstvení, nemá žádný značení a nemá ani ukončení té manžety. Takže když se ušije ta rukavička, tak první, co je, tak se musí otočit, protože se šije takhle skončí, takže se musí otočit a až se otočí, tak se musí zakončit ta rukavice, musí zakončit tady ta manžeta. V tomhle případě šedivá, není moc dobře vidět, tady v tom případě třeba takhle ta žlutá. Takže musí se zakončit manžeta. To je takový mezikrok. Pokud chcete na rukavičku strčit nebo dát nějaký povrstvení, aby vám to zlepšilo ty protiskluzní vlastnosti nebo i nějaký chemickou odolnost, tak rukavice musíte nejdřív nastrčit na předem připravené moldy, formy, na ty formy. Takže nastrčíte na takovéhle formy, opět musíte vycházet z toho, že tady to jsou formy velikosti 8, takže tam strkáte jenom rukavice velikosti 8, aby to povrstvení bylo ideální a bylo perfektní. Takhle to vypadá, nastrčíte na formy, připravíte se na to máčení. A tady už vidíte v podstatě ten první krok toho máčení. Ty moldy se postupně přiblíží vlastně, tady v tom případě se přiblíží té kapalině, kapalina se zvedne nahoru, namočí se a potom zase se vysune celá ta forma ven, nechá se chvilku odkapat a pokračuje se dál do toho výrobního procesu. Tady to je ten proces toho máčení, takhle to vypadá. Tady to je celá ta linka. Ta linka má nějakých 100 metrů, takže na začátku, úplně tady na začátku je to máčení a potom pokračuje po té lince, pokračují ty formy s těma rukavicema a suší, teda v té první fázi
se vymývají. Takže si představte, tady za těma sklama je 6 různých bazénů a v těch 6 různých bazénech pro rukavice je čistá voda. Jelikož se to máčí do chemikálie, tak ta chemikálie se musí pořádně vymýt, aby následně ten produkt byl ideální. Takže projde to těch 100 metrů sem, potom to vyleze do prvního patra, jede to zase 100 metrů zpátky, zase to vyjede sem, zase to jede nahoru, pak ještě tady do druhého patra. A to je to, co se tam děje, tak je sušení. Nahoře, až takhle v tom vršku, je teplota nějakých 250 až 300 stupňů, aby došlo k tomu ideálnímu vysušení. Tady, jelikož to je fotka z videa, tak vidíte čas z toho videa, ale pojďme si představit, co to znamená. Tady ty 2 chytačky vám na konci celý ty linky chytějí ty rukavičky a stranou je takhle z té linky, takže je to vlastně typ automatický sundávání hotových namočených rukavic nebo povrstvených rukavic z té dané linky. Takže se sundají dolů. Tady je takový meziskok. V tomhletom případě je to připravená rukavice, kde ta rukavice bude pokračovat sem do tohohle místa. A jelikož jsme video, takže vám musíme ukazovat jenom fotografie. Nemůžeme vám ukazovat video, protože by to nebylo vidět. Takže ta rukavice se takhle posouvá a dodatečně se tam dělají ještě protiskluzné terčíky. Tady máme další možnost určitého sušení. Pokud je rukavice máčená víc než jednou, tak se musí navěšet jako vaše ponožky nebo spodní prádlo prostě na kolíčky a hodit se do pece, aby se absolutně perfektně vysušily. Takže tak, pokračujeme dál. Tady se dostáváme do takové první fáze kontroly. Tady nahoře máte všechny rukavice, které už jsou povrstvené. Dole máte rukavice, které můžou mít na sobě nějaký defekt, takže pracovníci vezmou každou rukavici kus po kuse a ty, co nevyhovují té kvalitě, která je nastavená, tak to samozřejmě vyhazují dolů. Takže první kontrola, tady je systém značení rukavic. Pokud máte na rukavici takhle už to značení, máte tam značku, máte tam velikost, tak může probíhat tady tím systémem. Tady vidíte takové proužky, to je laser, který zaměřuje, aby to značení vždycky bylo na správném místě. A ten pracovník vlastně nasune na tu žlutou část, nasune tu rukavici a stroj tepelným termotransferovým tiskem nasune vlastně to značení na tu rukavici. Až se udělá značení, tak je opět finální kontrola kvality toho značení, jestli nedochází k nějakým defektům, jestli je to všechno v pořádku. Pokud je to v pořádku, pokračuje se dál, balí se, dávají se štítky s čárovými kódy, s označením daného typu, s označením velikosti, aby zase u vás to bylo všechno v pořádku. Zabalí se do krabice s naším logem, krabice pokračuje dál, hodí se do kontejneru, kontejner si poplave pár měsíců na moři, dostane se do přístavu a z přístavu se dostane až k nám na velký sklad, kde na tom skladě bych chtěl zmínit jednu další benefit naší společnosti. Dojde k tomu, že když to dorazí na ten velký sklad, který je tady takhle za mnou schovaný, tak první, co se udělá, tak se otevře vždy každý ten kontejner, který přijde, prohrabe se, všechno to zboží se prohrabe a zkontroluje se. Pokud dojde k nějaký kontrole, že něco není v pořádku, tak to hlášení chodí každý den, v 8 hodin to mám na e-mailu, tak 3-4 e-maily a mám tam napsáno, vše OK, můžeme prodávat. Pokud tam je něco špatně, tak se to vezme a pošle se to zpátky k výrobci. Takže to bylo hodně z rychlíku to, jak se vyrábí rukavice. Pokud chcete třeba rukavici z jiného vlákna, tak ten proces probíhá v podstatě stejně. Pokud je chcete máčet do nějaký jiný látky, tady třeba byl polyuretan, chcete ho do nitrilu, tak to máčíte do nitrilu. To, co to jenom prodlužuje, tak čím změníte tu látku, tak se může třeba polyuretan trvá 4 hodiny, než ta rukavice ujede tu 100-metrovou linku, než se vrátí zpátky, tak 4 hodiny trvá, než se vrátí. A když to máte do toho nitrilu, tak je to skoro až 5,5 hodiny. Takže se to prodlužuje ta doba toho schnutí, toho máčení, aby byl produkt vynikající. Vy, co jste přišli až teď, tak děláme edukační livestream každých 14 dní na produkty, které vám mají chránit zdraví, které se používají většinou při práci pro profíky. A snažíme se vždycky ukázat něco nového i z nových produktů a uspůsobit to vašim požadavkům a vašim dotazům. Minule, to, co už vy, co sledujete pravidelně a vidíte to, tak minule jsme prošli rukavice, prošli jsme
spousty různých typů. Máme jich tu v sortimentu přes 300. Znám všechny, to je jasný. Jsem produktový manažer. Ne, neznám všechny, je jich fakt hodně, ale každopádně vím, jaký mají vlastnosti, takže vám dokážeme zase správně přiřadit rukavici na tu správnou danou činnost. Pokud budete chtít s tímhletím poradit, máte k dispozici naše webové stránky www.cerva.com. Tam byste měli najít všechny informace, najdete tam i odkaz, kde nás můžete kontaktovat a napsat jakýkoliv dotaz. Takže budeme se snažit vám co nejrychleji odpovědět. A teď pojďme na nějaké nalákání na příště, protože každý díl se vás snažím nalákat, co bude příště. Tenhle ten díl se vám budu snažit nalákat na to, že příště máme speciální akci, která je tajná. Je tajná, takže už to je zajímavý. A je tajná, protože je pouze pro vybraný partnery. Ty, co s náma obchodují, protože my jsme velkou obchodní firma, takže máme svoje distributory na trzích, na českém trhu a skrz distributory se pak to zboží dostává k vám, ke koncovým uživatelům. Takže máme tajnou akci s našima partnerama, kde na té tajné akci jim ukážeme úplně ten nejnovější, co v tenhle ten rok máme vyvinuto a připraveno pro vás, pro koncový zákazníky. A to, co vám můžu slíbit, je, že na tu tajnou akci vás vezmu a ukážu vám, jak to tam vypadá, jak je prostředí takovéhle akce, jak to probíhá. A můžu vám slíbit, že vám ukážu i nějaký tajný produkty, protože když je to tajná akce, tak jsou tajný produkty, ale mám to na starost, tak vám to ukážu. Ne, to je jasný. Takže pro dnešek bych to takhle hezky ukončil nalákáním na příště. Tajná akce, myslete na to, tajný produkty, všechno bude tajný, ale ukážu vám to, slibuju. Díky moc za sledování, sdílejte, dole vždycky na tom Facebooku máte takový ten palec nahoru, už má nějakých 15 let, už je starý, tak ho zmáčkněte, to půjde nahoru, nebo to sdílejte. To je taková ta šipička takhle na bok. Tak to sdílejte a budeme se těšit zase na příště. Mějte se hezky.